Jo, já jsem Masterix a vítám vás u dnešního videa. A dnešní video je po hrozně dlouhé době ze hry Raft. A točili jsme ji před... Já ani nevím, ale ta hra mě hrozně bavila a včera jsme se na ní vzpomněli. A ještě chceme vyřešit multiplayer. A vím, že v téhle hře multiplayer je. A uvidíme, jestli se to nějak pokusíme stáhnout. Tak, nebo něco. Takže jsme tady na takovém malém ostrůvku, tamhle máme našeho žralučka, do příště pro něj vymyšlete jméno a já ještě potřebuju... Dobrý, tak, chtěl bych nějaký věci, ale tam už nějaký jedou, tam si myslím, že úplně já se nedohodím, co? No jo. Dal jsem se to na fantastickou, prostě úplně fantastický textury, protože tak jak to vidíte. A proto mám taky 20 FPSek, ale není to zase špatný. Nelaguje to, takže jsem spokojený. Máme sudík. Pojďme, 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 přitáhni ho, yes. Či tohle chci vzít. Já tady nejsem Bobíku, nebo ne, proč jsem řekl Bobíku? Nevím, prostě do příště bych byl rád, kdyby jsme, jo počkej, asi, čím se nebo to vyrá inventíčkem? A? Bčkem, dobře, Bčkem. Tak, děláme si tulku. Yep. Tak, to máme. Máme building hammer. Ježiš, já musím udělat ještě tohleto. Počkej, jak já potřebuji sbírat tamhle ty zelené pičoviny. Já už jich mám 10. Nebojte se, o tom vím. Tak, takhle se k sobě přitáhnu. Mám další. Co, máš nějaký problém? Já myslím, že se dá zabít. Ten žralok, ale potom hned jsem jakože přijede nový, nebo spawne se nové, jsem chtěl říct takhle. Jo. Vykraftíme všechno, co máme, tak. Hop. Ale potřebuji se nabumbat. Ne, já se spadnu. No tamhle je to. Dobře. Dělej. Stále sud. A 100% si uděláme taky... Co jmenuje? Se jich musím dělat víc. Ha. Aha, já nemám šrot. Ty vole. Přesně se trošku... To ještě trošku snížíme. Třeba takhle. Potřebujeme šroty. Dobrý. Teď se našetříme nějaký blbosti na záchytné sítě. Já to ještě vypiju. Tak, já tady prostě nikde nic nevidím. Jak se tady můžu osvětlit? Počkej. A.
Kolikže to? 3 a 0. Ježiš, já potřebuji skrepu víc. A skrep, pojď mi. Yes. Já se tady musím teď svítit tímhle, že jo? Co jsem to chtěl? Jo, ještě v to. To se vezmu. Tak, dáme si, jo, fishing rod máme. Já jsem debil. Vidíme se takhle co nejblíž. Abychom na to viděli. Jej, máme rybu. O co ty se tady snažíš, ty malé zmrde? Já nemám čím tě praštit, no. To sežer ty kurvy zjebe. Tady. Sorte se třeba. Ty vole, já toho mám tak hrozně málo. Ne, já se prostě musím udělat kde to je tohle. Jo, Tohle se nejdřív taky udělám. Jo, potáto. Nevím, proč jsem řekl potáto, potato. Dostali jsme bramburku. Tak, dostali jsme scrap. Tak, máme Bčko. A kde máme záchytný sítě? Tady. Vycraftí co nejvíc. A zase můžeme jenom jednu. Pane bože. Tak, taky bych potřeboval udělat tohle. Ne, hovno, počkej. Kde je to útečný? Jo, tady. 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 Tam jsem dal taky. Co je píte buzerán? Máme ještě jednu. Jo. No, já si jdu nalavit nějaký jídlo a potom se vám ozvu. Dobře, je to asi 5 vteřin od toho, co jsem to stříhnul a podívejte se, co jsem ulovil. Oh, scrap mechanic, co? Jo, palmu, to taky potřebujeme a hodně. Takže dáme Bčko, vycraftíme si. Ne, jo. Up. Proč jsem to udělal? Já jsem takovej vůl. No, se potřebuješ napít, ok. Počkej, tohle si dá tím dáme sem. To si dáme třeba až někam někde do druhého patra. Zasadíme si 100% tu palmu. Tak, jdem si vyrobit. A to byl boss na to. Tak, co na to potřebujeme? Tohle, tohle. Ty vole. Sovina. Nevím, co jsem to teď řekl. Tak, craft. Výborně. Tak. A drbnem to kam? No tak někam, aby nám to nepřekáželo. Třeba sem. Nevím, jestli nám to tady úplně nepřekáží, ale... Že palm prostě... Tohle. Tady něco je. Tak, pojď sem. Tady taky.
Dinořiti ti říkám. Tak, to drbnu sem, že já potřebuji ještě jednu věc. Takže tohle ještě nemůžeme skácet dobře. Aha, ten druhý, dobře. To je taková blbost. To lovení tady. Tam hrozně rychle obíhá prostě ten hlad a všechno. Týká se jich nalovím aspoň 10 a potom se vám ozvu. Tak, vím, že jich mám už 10, ale tak dáme, ať jich máme aspoň těch 12. Tak, a tohle jde sem. Tak, všechny se teď spapkáme. Tak, výborně. Ty nás na chvilku nebude otravovat, jo. A tohle máme dost, ještě si tady něco naberem. No. Tak. Tohle. Teď si půjdeme skácat naši palmičku. A půjdeme si skácat naši palmičku, tak aby nám to neulítlo někam pryč. Ne, ty se šulin! Dobrý, máme kokotnat. Tak, teď si uděláme ještě... Ne, kde to je? Jo. Uklidníme se žraloučku. Tak, já si myslím, že můžeme začít zvětšovat ostrov, nebo ještě tady dám, ještě ho zvětším, takhle ne, takhle už ne. Pojď sem, chci tohle. Čekáme si ještě tady na ten barel. A půjdeme udělat takový čtvereček, nebo obdélníček, to ono to je jedno. Ne, jo. Tak. Tak, pecka. Teď můžeme udělat tohle, pup. Musíme vykraftit. Počkej, co na to nemám? Ježišmarja, dřevo. Jestli se z toho neposral třeba. Ty malej tlustej šmejde. Co se jako o sobě vůbec myslíš? Nekokote! Musíme to tady udělat víc, nebo to aspoň ohraničit.
Čili chci udělat jednu řadu. To je celkem blízko, jakože tak. Dáme si sem aspoň ty dvě záchytné sítě. Dámy a pánové, po druhý už jsem vylovil tu blbost. To je super. Já to chci dostavět a ještě v tomhle díle to chci dostavět a dodělat. Tam na to. Počkej. A jo. Je malý zmrde. Že první to osvětlíme. No jakože já chci aspoň dvě. Na každou stranu jednu. Ale chtěl bych prostě. Sem, tam kde je. Sem takhle dolů. Prostě do každého rohu. Chápeme se. Do každé měsíc. Srandu. Oh, já už natáčím 3/4 hodiny. Celé mi z téhle hry už drbliká. Ale chci to dodělat rozhodně. Tak pojď! Jak to koukám? Tak se mi ukončilo, co? Já ho zabil, yes! Mám konečně pořádný jídlo. A jak tak koukám, tak se mi ukončilo nahrávání prostě obrazovky. Za to se vám omlouvám, ale já si myslím, že už to i tak ukončíme, že to dodělám do příště za kamerou. Takže, jestli vám tohleto videjko líbilo, určitě můžete dát like, můžete mi napsat něco do komentářů, můžete tohle video sdílet. Já jsem Master X a budu se vás těšit do dalšího videa. Čus.